Ahojky, vítám tě u nového videa a jak jsi mohla nebo mohl poznat podle názvu videa, tak jdu na prodloužení vlasů. Takhle, hned ze začátku vám tady řeknu, že jsem si o tom všechno zjistila, přečetla, jsem rozhodnutá, je to mé rozhodnutí, jsou to moje vlasy, moje tělo, takže si můžu dělat, co chci. Ano, takže chápu, že někteří nemusí tady souhlasit, každopádně se na to hrozně těším, jsem zvědavá, vybrala jsem si salon Cool v Praze, je to Hlašovice? Na Hlašovicích? Jo. Budu se snažit natočit úplně všechno, celý ten proces prodloužení těch vlasů. Samozřejmě nejdřív mě budou muset nabarvit, ostříhat a pak až budou nandavat ty vlasy. Vybrala jsem si tak nějakých 60-70 cm dlouhé. No, hodně dlouhé, protože já prostě miluji dlouhé vlasy. Je to můj už dlouhý sen a že za tu dobu mi nevyrostly, co jsem čekala. A to jsem se o vlasy hodně starala. Takže, jak jsem už řekla, budu se snažit to natočit nejvíce budu moc. A třeba vám i natočím ty rady, které mi tam řeknou, jak se starat správně o prodlužko a podobně. Dobrá, tak jdem. Tak já už jsem tady, přivezl mě Petr a s bráchou odjeli něco dělat na snídani. Nikomu jsem to neřekla, ví to jenom Petr. Takže jsem zvědavá a doufám, že mi povolí natáčet. To by nebylo dobrý. Tady takhle. Čím jste barvili předtím? Já nevím. Jo, dobře. A normálně jako kadeřickým. Jo. To se mi nelíbila ta barva, jako chtěla jsem právě tmavou a vyšlo to, když jsem šla na slunce úplně červená. Aha, dobře. Až do zrzela. Jako ještě můj přítel, on se bojí zrzek a když to viděl. Bojí zrzek? Jo. Dobře. Tak mám z nich ty se zrzka, to ne, ty nejdeš domů. Chci se zeptat, a vy prodáváte rovnou i ty kartáče speciální na to? Jo, máme. Jo, super. Tady. Právě nevěděla, jestli mám objednat, nebo že tady budete mít. Máme, takže prvně vám ho dám. Ještě co používá to za kosmetiku. Zajímavé. Já jednou týdně si umyju hlavu šamponem a kondicionér od K18. Super. A i používám olejček na ty konečky. Okay. A jinak teď právě zkouším spolupráci s Bloom Robbins na zrychlení vlasů, růstu vlasů. Takže to používám jako, že když nemůžu K18 jenom jednou týdně, tak umyju třeba asi i tímhle s tím. Neobsahuje to alkohol. Já jsem četla, že na prodloužení vlasy a mě nesmí být alkohol. Takže... Nemělo by, ale to se bavíme spíš ne vyloženě jakoby o těch jako šamponech, kondicionérek, protože to sobě má malý množství, takže to by vám nic nemělo udělat. Mnohem horší jsou jako různý olejový řady. Když byste si pak, já nevím, hodně lidí má po hlubě teď alternu a všechny tyhle ty, tak nebrat olejový řady, protože to by vám mohlo sklouznout z toho vlasu. To samé, když se budeme bavit o kondicionéru a maskách a těchto těch všech možných věcičkách, tak to dávajte všechno jenom jakoby do dílek. Yeah. Ne k hlavě, ale tak to byste neměla dělat ani normálně, protože vám to akorát zmastí vlasy, že? Jako i masky, jo? Tak co jsem nevěděla? Když je to vyloženě maska, jakoby, co se dává do zápalu, to jako jasně, to k hlavě dát můžete, ale ne, když máte prodlužko. A když jsou to ale takové ty klasické masky, jako na větší hydrataci nebo něco takového, tak od uší do, že oni jsou hutný a zmastí vám to jako hlavu. Ono vám to s těma vlasama nic neudělá, ale budete mít masný a druhý den si můžete mít znovu. Doufám, že mi dlouho vydrží, budu se snažit se o to starat. Ale oni mi často padají vlasy, hlavně při umývání. To je extrém, jako. Někdy ale tak máte dost svých vlasů, musím říct. Jo? Se divím, protože fakt jako hrozně padají. Tak ono se vám denně má vyměnit 100 až 150 vlasů. Necháme to takhle chvilku na otrostech a se vás pak tady vyzbrdu, jo? Máte všechno, nechcete ještě něco? No, možná to dobře. To je lepší barva. Ochranu a takové věci máte. Tak... No, přesně tohle. Máš brzeň prodlužko, tak nerozčesávat za mokra, jo? Vždycky si to jako profoukat. Jo. A pak každý teď.
zamazaný, že aby to bylo zase hodně studený, to už pánde až jako na tom šedí. Tak, teď vám odstříhám ty konečky s tím, že je spíš jako prostříhám, jo? Jo, určitě. Vyjmeme ty konečky světlejší, až to bude do takový paláže. Jo, super. No, jsem se rozhodla pro první. Celík je asi na střeža. Někdy je ono. A nahoře. Spíš dole. No, ale když budou vlastně a bude dlouhý celík, tak možná nahoře. Jo? Ono i ničí dost to moře, když jsme byli teď taky v Řecku, tak jsem koukala, že když je prodlužko, tak nejlépe do toho co toho dát. Jo. Jakože není to úplně nutný, ale je to že vám to vlastně pomůže. Jasně, no. Někdy jsem udělala i nějaký hack, že nejlépe dát na to masku, na ty vlasy předtím, než do moře. To není dobrý nápad. Když jsem nedělala nic omrvět. To spíš jako vyloženě ty spray na ten sun protection. To oni jsou fajn. Na vlasy, jo, ještě, aha. To je jako super, vidět. To má taky balmen, to je zase zelená vodička a to je jako super. A Kerastase, to je taky dobrá značka? Jo, jako je, ale zase my jsou vnější trošku jakhle šampony, takže jsem trochu opatrně, ale jako taky jsou dobrý. Právě u vás viděla balmen, nebo balmen, nevím, jak se tady řekne. My taky ne. Dobrý, já se nesem jedna. Každý 5 minut řekne nějak jinak, takže pak klidu. A já jsem právě koukala i, jakoby, jak se stará o to prodlužko a podobně a tam právě ten Profi Beauty tam psalo, že Balmain ne, nebo nějaká jiná stránka, tak nevím, jak to vidíte vy, ten Balmain. Balmain jako takovej má taky takový šampony. Mě třeba šampony od Balmaina nevyhovujou, protože mám jemný vlasy, když já je ráno umyju, večer si je můžu mít znova. Ale oni mají výborný stylingový přípravky a výborný kondicionéry a masky. Nejlíp mi vždycky ze všeho vyšlo Bella. Šampon. Bella, jo, Bella. Šampon. Okay. Jak říkám, já mám to K18, přesně co tam máte vy všechno. A ten Blumrovic, no, teď. Jo, ale že když jako, říkala jste, že máte jednou za týden, ne? Jo, ono to i doporučuje, myslím, jednou týdně jenom. Ale nevím, jak to je. Záleží, jako, když to máte dvakrát, třikrát, tak nic nestane. Když to máte každý den, no, tak to už je pak něco špatně. Kamu. Ale zase jako, není dáno, jak kolikrát jsem měla mít v hlavě. Já třeba tu masku nevím, jak se používá. Já jsem měla hrozný vlasy po ní. Jakože se nesmí smejt a měla jsem někde kusy úplně masný nebo něco. To je o tom, že vy to dáte do mokrých vlasů a dáte si toho fakt jenom úplně jako maličko a pořádně to takhle rozmažete mezi jako rukama, ale mám zbyt na takový týlej pohled. Ale vy co uděláte nejlíp, když si to děláte jako sama, jak přehodíte hlavu jako dopředu a takhle to namačkáte do pomíru. No, že to zase není to prostě do celých vlasů. No, tak to já jsem takhle prdla. No jo, no, tak stále se. Tady něco je špatně. No, já jsem nečekala, že takhle dlouhý upřímně. Ne? Ne. Ty jsi to říkala do pasu. Já vím. A to je dobře. Jenom o to, to je ten šok první, víte? No, jasně, no. We'll be right back.
Děkuju moc. Jak se v tom cítíte? No úplně bohyně. Je to fakt nádherný. Já jsem naprosto, kdo jsem je zamilovaná, já tam miluji ty vlasy, já nevím jak vy, ale mě to úplně celo změnilo a teď jdu za klukama, jak jsem řekla, ví o tom jenom Petr a Dan ne, takže jsem zvědavá na jejich reakci a určitě vám to natočím, jinak slečna byla úplně úžasná, ráda jsem se s ní pokecala a všechno prostě bylo tip-top úžasné. Kde jsou? Gabi má nové vlasy, Dane, co na to říkáš? Je to pěkný. Hej, a ona vypadá, že nemá změnu, ale přitom má. Co ti přijde, že je jiný? Kamu, já nevím. Asi barva. Kamo, ty jsi se nevšimnul? Jsem k***t. Pojď ven, vle. Dan říká, že nevidí nic novýho. A já opět seš d***l? To je hustý. Ty víš, že ti to? Jo, a 14 mi nezaostruje. Tak, to je hustý. To je úplně jiný. No pojď ven, vole. A on úplně, já nevím, asi barva, co já vím. Barva ne. Já píču ne. Ne. Má to další, vole. Jo. A jo. Píči, stane. Já to dělá nevím. Je to pěkný. Jo. Je to moc pěkný. Děkuju. Jen ten vítr to trošku kurví, no. Jo. Je to funguje, kam. Však normálně to tam nalepili sekundákem. Dobré, bože, Libí? No, to je to naštěvědika. Ale to je dobrý, protože i ty nějak máš rovný vlasy a ty vlnitý jsou na spodku, takže to je hustý. Jo? Mám hlad. My jsme to že byli žrát, takže máš pěnky meka. Já bych radši pizzu. Dobrý. No, tak jste to viděli. Ne, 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 já jdu dopředu. Ne, mazdu. Jedno. No, no. Ne, Danieli, mazej spad. Dane! Tak já už jsem doma a už jsem ukázala všem svý prodlužko i mamce. Ta byla úplně v šoku. Líbilo se jí to, jen nebyla spokojená s cenou. Je to opravdu drahá věc, takže trošku už mi pohádali, ale já si myslím, že zítra už budeme v pohodě. Nebo možná jsme, nevím. Ale chci vám ještě ukázat, co jsem si tam koupila. Označky Balmain, nevím. Hlavně, koupila jsem si tenhle ten kartáč, který jakoby je nejlepší pro prodloužené vlasy, že tolik netahá a krásně je rozčeše. Takže tady ten kartáč. A ten vlastně má taky ty kančí štětiny a ty silonové, nevím. Ale samozřejmě prostě je nejlepší, jelikož jsou hrozně dlouhé a rozčeše to vlastně i ty prodloužené vlasy tady na těch koncích. Pak jsem si tam koupila tenhle ten spray na vlasy, který je dobrý, že chrání ty vlasy před sluníčkem, takže když bude prostě slunce nebo hlavně na dovolené, tak si to vždycky nastříkám tímto sprayem. Jo. No a pak jsem dostala sem i vzorečky, je to jedna ta samá maska. Tady ta. Nevím, jestli tam bude slyšet, jak mluvíme s paní o tom, jak se starat o ty vlasy. Každopádně samozřejmě, co se týká česání, tak nejdřív se česat, od konce česat a pak pomalu nahoru, vůbec to netahat. Ale to platí i u zdravých vlasů, jo. Je dobré prostě česat ty vlasy normálně od spoda a až pak pod zhora, jo? A hlavně se nebá to česat, ona říkala vůbec, jako se toho nebojte, určitě neurvete ty vlasy, takže to je první věc, co mě jako napadla, čeho jsem se nejvíc bála, takže úplně v pohodě. Nejlepší chodit na posunutí vlásku jednou za 2-3 měsíce, já už jsem objednaná tak za 2,5. Samozřejmě, když chcete do moře, tak si to nejlépe zaplést
do copu, i když jdete spát. Samozřejmě není to vhodné chodit s tím do sauny. Já samozřejmě do sauny nechodím, moc to nemusím, protože jsem tam špatně dýchá, hlavně kvůli astmatu. Ale solárko myslím, že úplně v pohodě. A prý mi říkala, že určitě 10% spadne teď nějak na začátku, takže to je úplně normální, že když si i lehnu, tak budu to cítit, i někdy tahání budu cítit, že to je na začátku úplně normální, než se pokožka zvykne. No a teď 2 dny se nesmeme jít hlavu. Jinak ještě k těm vlasům, tak žádný olejčky tady nepoužívá, samozřejmě konečky ano, to je jasné, ale žádný šampóny a různý kondicionéry nebo masky na bázi oleju, kde je olej nebo alkohol. Jinak jestli se ptáte na cenu, tak to říkáte nebudu, jenom řeknu, že to nebylo nejlevnější, ale samozřejmě také, když budete chtít vy, tak záleží, jakou délku si vyberete, jaký je druh vlasu, plus do toho ještě bylo zahrnuto barvení, stříhání a tak dále, plus ještě jsem si koupila ty věci. Takže vidíte, že to vypadá takto. Tady se potvrdilo to, že vlasy jsou opravdu koruna hlavy. Úplně, je to něco úplně jiného. Dobrý, tak já se s vámi loučím, určitě nezapomeňte mě sledovat na mém Instagramu gabriela.drdosová a budu ráda za odběr, protože mi to pomáhá a motivuje vytvářet taková videa. A já se s vámi loučím a mějte se krásně.